Ahoj děti, dnes se podíváme na stranu označenou K4, začneme prvním cvičením, vy zjistíte, jaké je zadání, ano, zadání zní, přečti sloupce. Budeme číst sloupce slov, která jsou dosti obtížná, takže si to připravíme. Nic nám utíkat nebude a budeme to číst nahlas všichni společně na začátku slova se vždycky nadechněte. Ano? Tak jdeme na to. Nádech. Pepík. A zase nádech. Kamil. To bylo další jméno. Vítek. Další jméno. Zánek. Ještě jedno jméno. Nanuk. A to už jméno není. Kone. Komín. Kolík. Pořádně protáhnout. Kotel. Nákup. Pásek. sek vanek kanal loket Kámen. A jméno Pepík jsme již četli. Takže jsme prošli všechna slova v celém cvičení. Nyní bych vás poprosil, abyste přerušili video. Cvičení si přečetli ještě jednou nebo dvakrát. Vrátili se, budeme ještě společně číst a přidáme interaktivní cvičení. Tak, děkuji. Poctivě jste přečetli ještě cvičení, a teď se pustíme znovu do, či do čtení sloupců, ale budeme se snažit dát důraz na první slabiku. Dupneme hlasem na první slabice. Tak pojďme na to. Nádech. Pepík. Kamil. Víte. Danek. Fajn. Druhý sloupeček. Nanuk. Konev. Komín. Kolík. Třetí sloupeček. Kotel. Nákup. Pásek písek. A poslední. Vánek. Kanál. Loket. Kámen. Výborně. Sliboval jsem ještě interaktivní cvičení. Poslechneme si, co řekne kolega. Pepík. Pepík. Slovo pepík si rozdělíme na slabiky. Pe, pík. Já vám budu říkat slabiky a vy říkejte postupně písmena, která budu dosazovat. Takže p Pík. Mhm. Mm, dlouhé. Jak mi to radíš? Ano, složili jsme slovo Pepík. Jdeme dál. Kamil. Kamil. K. Ka? Diktuj. Mil. Dobře, dál. Vítek. Ví. Tek. A co ještě? Mhm. Já. Danek. Da. Nek. Nanuk. Tak, a teďka už vám nebudu pomáhat a říkejte ta jednotlivá písmena. Třeba si to rozdělte na slabiky, jo? Takže poslouchám. Kolega říkal nanuk, jo? Složili jsme slovo nanuk. Konev. No, někdo říká F, no, konev, ono je tam v, hodně konví. Komín. Mm -hmm. Co ještě? Jo. Složili jsme slovo komín. Pásek. Uh -huh. Výborně. Ještě jedno slovo. Tak jo. Loket. Ket. Výborně, fajn. Tak, a máme tady ještě něco? Máme tady ještě možnost si toto cvičení přečíst malými písmeny, no ale tady máme jména, která na začátku si ponechávají velké písmeno, to si pamatujte. No a to cvičení nyní přečteme jak? Ano čteme to pořádku. Nezapomínejte dupnout hlasem na první slabiku. Tak jedeme na to. Pepík, nanuk, kotel, vánek. Druhý řádek. Kamil, konev, nákup, kanál. Třetí řádek vítek komín pásek loket a poslední danek kolík písek kámen výborně myslím si že slova z prvního cvičení máte důkladně procvičená